Ahoj, já jsem Maki a vítám dneska se u dalšího Robloxu s Mončou. Čauky. Mám tady Segru. Točila jsem se Segrou už dvě videjka už před rokem, už to bude rok. Hrozný, jak to utíká. Kdo ji nezná, tak toto je this moje sestra. A máme tady Spidera. Monča to teďka zkoušela si vlastně poprvé zahrát. Ona vůbec, že Roblox nehraje. A jako, bylo to celkem zajímavý, takže jsem zvědavá teďka, když tak dej ten skip. Vpravo máš. Jo. Máš? Ne. Jo, když to klikla jo? Už. Jo, klikla jsi to. Tak dobrý. Já klikla úplně na něco jiného, ale nevadí. Pohodě. A jsem jako na to strašně natěšená, protože Monča strašně ječila, když tam šel ten Spider a jakoby vůbec se Roblox nehraje, tak je, není zvyklá jakoby na tu kameru. No to bude něco. Takže to bylo fakt jako hustý. A musím říct, že Monča začíná mluvit, jo? Kdo viděl to videjko vlastně předtím, tak Monča moc nemluvila. Jak se tam směje, to je strašně roztomilý. Už by to mohlo začít. Teď nebo předtím? No, furt jako čekáme. Já furt kecám. Já jsem byla omylem back. Mářo! V klidu. Ne, dobrý, jsme tady. Jo, dobrý. Tak jo, ani jedna, já jsem to neměla, jak vybírá vlastně ten týpek, já tam furt měla tu tabulku blbou. Monča i když tak tady, jo, Moni 97. Monča a její chození, jak požrala to chudí. Jo, tady potřebuje modrý klíče. Hele, a teď teda už se to vylosovalo, kde je ten pavouk, jo? Jinak, hele, všimni si, tady potřebuješ žebřík. Počkej, no, vidím. Jasný, že hledáme žebřík, hledáme tady modrý klíč, jo? Bacha, už ti jde Spider. Takže Mončo, kliká se, všechno sbíráš, chápeme se. Jo. Já úplně stejně vidím, že jako, hele, červený klíč. Ani nevím, tyjo, mega jsem to, do psí. Tak jo, matka Ježiši, prostě bude jako první, že jo, mrtvá, to je úplně na pytel. Ale hustej skin. Já budu koukat určitě na Monču, protože to mi přijde. Tak ani koukat nebudem. Takže se připojíme někam jinam a zkusíme novou hru. Tohle bylo moc rychlý. To bylo nějaký rychlý. Jo, takže je nějaký dobrý, to teď už jsem mu taky nějakou holčičku. Jo, koukám na to, takže nám dejte chvilku a vlastně vy to budete mít hned, my ne. My se jdem připojit někam jinam. Ok, máme tady druhou hru. Já teďka vlastně Monče jsem to tady, bacha, tamhle pavouk, tam nejdem, chvilku počkáme. Vlastně se mít do psí. Pryč. Jsem jí to tady vlastně zapínala tu hru a bylo to strašně komický. Já strašně řevěš ona. Co? Co? Jak není zvyklá jakoby na herní sluchátka, tak je to strašně hustý. Marketa, budu chodit s tebou. Dobře. Ty vole, děláš si prdo mě zavřeš. Sorry. Sorry, už běžím. Když tak poběž nahoru. Počkej, já tady speru s kamerou zase. Jo, tak necháme ho vylíst nahoru a hele, tady je klíč. On jde za mnou. Pohodě, pojď. Vezmem klíč. Tak nevezmem, skákej. Pohodě, poběž. Sem. Haló, no jo. Dobrý, zavřu dveře. Ani nevím, jo, chybí nám jasný, oboje dvoje zelen do. Já si myslím, že jsi šla platom na ten blok. Spadla, že? Ale máme tam pavouka, jo? On se teďka otevře dveře, pojď sem. Hele, my už jsme jediný dvě. No, on se třeba někdo napojí, což je malá pravděpodobnost, ale třeba jo. Super. A zatím dobrý, Mončo, ne? Jo, ty ve, to jsou nervy. To jsou nervy, počkej, tady to vzali. Jo, ha, my tady máme ještě nahoru, tady můžem. Jo, už to jsem jde. Jo, a tady už to, hele, zelený klíč, nechtěli nikde zelený klíč? Aha. Dobře, tak si ho vem třeba. V pohodě, že jo, já si pěš dolů. Už je mrtvá? Jo, já jsem zase začala líst po dveřích. Nevadí, já to zkusím neže dohrát, to jako nechci říct. Furt nemáme zelený klíč, takže ho musí mít někdo jakoby u sebe, ten zelený, jaha. Baterka jim chybí, koukám, že ta holka tam jako čeká, nevím na co asi, až spadne jakoby zlatý z nebe. Ještě tak, Mončo, můžeš dole dát spectate. Takže se koukni. Jo, koukám. Jo, máš, můžeš si mě tam překlikat.
klíč to nechci. Červený klíč, chci někde červený klíč. Nevíte, jestli chci červený klíč. Já si vždycky ty barvy nepamatuju. Vždycky jako co po mně chtějí. Takže to tady prostě proběhneme ještě tak 10krát, než já se trošku zorientuju. Tady to máme všechno otevřený. Modrý klíč. Viděli jsme někde modrý klíč? Ne, my chceme zelený klíč. Že jo? Vůbec nevím, lidi. Já nevím. Vůbec nevím. A trošku mě to začíná štváčit. Zelený klíč, ale ještě a baterku. Já jsem ještě neviděla ten zelený klíč. A nejsem zase už poslední. Já neviděla ani ten fialovej. Já, ten fialovej měl ten kluk. Jo? Měl ho ten kluk, ale no. Ono je těžký, když nemá jakoby baterku. Ne, oranžovej klíč ten nechcem. Čau. Tak jsem asi poslední. To je i jakoby, někdo ho má u sebe a tak trochu ho nechce dát z ruky. Hele, a to, když Maruš někdo umře no. A má u sebe nějaký ten klíč, tak oni ho do té hry jako vrátěj? Jo, když umře někdo, tak jo. A někdo, no. Golon se na mě napojil a vypadá to, že má můj skin. Trochu taková mužatka vypadá. Hele, zelený klíč. Nechceme zelený klíč? Chceme zelený klíč, jo. Fialovej. Ale já chci hlavně teďka zelený. Fialový mě teďka nezajímá. Sice to nestihnu, já už mám jenom minutu. Ale odemknu si aspoň jedny dveře. Trošku nechápu teďka toho týpka, co tady... Aspoň mám jasný. Jednu věc bychom měli, ale furt nemáme baterku. Do prčic! Baterku. A je... To je nějaký pavouk, který jako strašně rád leze za lidma. Logicky. Mončo, jaký chci? Fialový, ty nechci, já chci baterku. Kde může být baterka, lidi? Baterku nebo fialový klíček. A kde může být baterka? A to když postříkáš toho pavouka, tak umře. Ne, on na chvilku jako ho znehybníš. Joha. Jak bych to řekla. A kde je pavouk? Leze sem nahoru? Jo, leze sem nahoru. Já ještě skočím dolů. Absolutně nevím, co mám teďka hledat, že to asi spíš necháme, abych umřela. Obětuju se. Hele, až otevření těm dveřím, tak potřebuješ jakoby jak tu baterku, tak i ten, jo, koukám, i tu baterku teda. Když, jo, už jí tam má fialový klíč. Já tam radši nejdu, ještě ho zabiju. Není tam pavouk, Mončo? Nevím. Fialový klíč, ale my potřebujeme baterku. Tím pádem já jdu, nevím, kde je Jo, skončila hra, tak super. My si aspoň počkáme na další hru, určitě, takže chvilku počkáme. Tak jo, máme tady další hru, právě si pavouk. Mončo, teďka už uvidíš vlastně, jak si ten pavouk bude vypírat toho... Sakra, už je, u mě už nebude. Kdo bude vlastně nakažený? A to uvidíš, jo, přímo. No, tak on ho kousne, on po něm poleze, takže je to Golon, super. Myslím si, že asi po mně půjde hodně rychle, takže Mončo, doufám, že to zvládneš. Ježiš. I bez mě. dej zase skip. To je jenom, že si ten týpek s tebou tam začne povídat, jo? To je vlastně celá scénka. A proč se s tebou povídá? Hele, nevím, já jsem to nikdy nečetla, takže prostě si s tebou začne povídat. Hele, oranžovej klíč. Běháš, dobrý, v pohodě. Jo, běhám. Běháš, krása, super. Zase někde jsem. Zase někde, dobře. Zase u těch schodů. Jak tam jakoby... Aha. Ty průhledný, jak jsou. Jo, hele, už se nám spawnul ten. Pavouk. Někde, nebo to. Takže bacha na něj. Bude jako vypadat jako já, jo. Takže uvidíš aspoň moji realitu v pavoučím provedení. Bude vypadat dost divně. Já jak mám potichu strašně zvuky, tak to absolutně neslyším. A asi bych si to měla dát, ano, zvuky. Mám žebřík. Má žebřík, ten je nahoru. Jo, už tam. Jdeš tam, jo. Mám ho tam. Jeho oranžový klíč, absolutně nevím, k čemu je, jo. Hele, mám baterku. Oh, ta půjde pak dolů, ale potřebujeme zelený klíč, takže si ji nech u sebe. Jo, a já můžu sebrat víc věcí na jedno. Ne, jenom jednu. Prčíc. Jenom jednu právě. Tak mám baterku, když tak. Kdyby jsi našla klíček, tak na mě houkni. Dobře. A já snad najdu trasu ven. OK. Jo, venku je pavouk. Venku je pavouk. Ale a je takový, jak vosa. Jo, změnil si skin.
Já mám oranžový klíč, k čemu je oranžový klíč? Ten bude k něčemu třeba asi dole, bych řekla. Ale zelený klíč jsem ještě teda nenašla. Což jako... nevím, jestli je dobře. Možná jo, možná ne. Jo, tady to ještě neotevřeli. Jo, a ten zvuk je fakt divný, co se... Jako taky to, se to musí... slyšíš, vej. Jo, jako musí se nechat, že je fakt divný ten zvuk. Do prdele, Ježíša se lekla. Fuj. Já to Ale zelený klíč. Tak máš řádu ven s baterkou. Dobře, a nevíš, kde je? Kdo? Ten pavouk. Byl dole prostě, já jsem teďko vyšla. Dobře. Blbým vchodem. Dobrý. Mám zelený klíč. Ne, Markéta, mě zabije. Ne, pojď. Poběž. Já jsem na druhé straně, já jsem vyšla blbým vchodem. A už tě kuchá? Ne, je vevnitř. Tak kuchá někoho jinýho. Počkej, jdu rychle. Pojď, čekám jdu, tady běži, na tebe. Makam. Jo, vidím tě. Makam. Zavírám dveře. Paráda. Dej to tam. Jdu. Odvracím to, pozornost. Mám to tam. Na sebe. Kde seš ty? Já vevnitř baráku, jde po mě pavouk. Jo, teď to zavřela. Otevřela jsi to, nebo dala si to zelený? Kurva, nedala. Jsi bocas. Je, já jsem se zavřela. Dobrý. Počkej, já už tam běží furt za mnou, takže furt máš čas. Jo, mám to. Super. Tak spadni když tak do tý džuzny. Venku, jo? Je, no jasný. Tak. Proč je to tady z toho zářivý? Tak jdi pryč, jestli tam jsou ještě zářivky. Čili potřeba nějaký klíč, no. Jo, a já jsem ho někde viděla, je, ale... Je, venku, Pavel. Vůbec nevím, kde. Vůbec nevím, kde jsem to viděla, ale... Ty jo, lidi. Jo, tady potřebujeme tohleto. A to jsem ještě taky neviděla, myslím. Hele, a když zavřeš dveře, tak on si to normálně může otevřít, veď? No, jasný. To všude zavřu. Všude zavřu. To je chytrý. Vůbec zase nevím to, kde jsou ty věci. To má zase někdo prostě nasyslený u sebe a nehraje. Hmm. Nebo tak to se stává celkem často. Jo. Já předtím tady jednoho toho panduláka viděla. Jak ten klíč Čau. Měl. No jasný. Je, on je tady někde. Já nevím, modrý klíč byl tady, to už ne. Mě vždycky štvou, že ty věci nezmizej, jakože... Když je použiješ, tak už to tady jako nemusí být přeci. A oni se tam objeví, když je použiješ? Nevím, ten modrý jsem zatím jako neviděla. Viděla jsi modrý klíč, já teda ne. Hele, mám klíč. A jaký? No ten... Jo, tak tam běž, to... nechoď tam. Aby nebylo to zářivý. Jo, bacha, pavouk, zdrhej. To se ti řekne, já jsem v koupelně. Dobrý, jde po mně. Tak já tam... Tak ne, bacha, jde na druhou stranu. Já jdu do té děury, jo? Jo, běž. On mě tu zavřel. Už to je se mnou pavouk. O, super, tak tam spadni. Teda vezmi tam, co potřebuješ. A tady jsem něco otevřela zelený. Aha, to si udělala podle mě ty zelený dveře. Ale tady je trezor. Žlutý klíč. Žlutý? Není oranžovej? Uh-huh. Bacha, jde tam pavouk. Nejde pavouk. Super. Furt to mám jako u sebe. Mám ho u sebe? Já mám pavouka u sebe. Ne, on sem dává ty... pasti. Červený klíč nechci. A ty pasti, když tak dáváš jak? To tam pak máš tlačítko. Jo. Bych to otevřela nejradši zvonem na záchod. To je tady for. Bacha, to nechoď! No, zavři vy! Yeah, sorry, ty běžíš za mnou. Jo. Kaž, jasný. Pavouk, pavouk. Kde seš? Já zase v baráku. Ty jsi to proběhla. Jo, já jsem to proběhla. Hledám ten tvůj, bacha, tady ten tvůj žlutý klíč. No, tam je červený, tady jakoby vpravo za tou knihovnou. Nechoď za mnou! Ježiš, to je hnusnej zvuk. Ty vole, pavučina. A Monča je mrtvá. Nevadí, já mám furt zelený klíč u sebe teda.
Monče umřela. Jo, tady patří ten oranžový. Já furt nevím, kdo má u sebe ten... jak se to jmenuje? Páčidlo. Jo, tak to jsem ani nikde neviděla. Já právě taky ne. Já úplně vidím, jakože to bude prostě strašně nápadný. Jo, mám páčidlo. Jo? Jo, mám páčidlo. Dobře, ty. Do prčic! Ty bogo, tak teďka jsem se fakt lekla. Tam máš ten oranžový, dole je žlutý. Jo, vím. Podle mě ten, možná ten žlutý bude tam, víš. Nevíš zase, kam jsem ten oranžovej dala? Já vůbec nevím totiž. Tamhle je pavouk. Sakra, už mě vidím. To je úplně nejvíc na prd, že tady není prostě... žádný... Po každý se prostě chytím, no. To je úplně nejvíc na prd. Jsem mrtvá. Jsem mrtvá. To nevadí. Stane se. To už byla jediná, jo? Jo, byla jsem jediná, vidíte. Jako bylo to hustý, takže si dám ještě jednu hru, Močedy Play. Dobře. Ještě úplně poslední hru a myslím si, že už seš na tom líp, než úplně ta první hra. Jo. Jo. Učím se rychle. No, to máme v rodině. No, nemám ráda tohleto čekání, vždycky dlouho čekáte, chápu, že když tam nejsou lidi, tak ok, musíte čekat, ale když tam jsme všichni, tak proč to není hned? Jako teďka bych byla strašně ráda pavouka. Já bych si to taky chtěla zkusit. Jo? Ale myslím, že bych byla pavouk úplně na prd s tou mojí kameru. Já úplně vidím lidi, teďka jste tam určitě měli takovou tu scénu, jak Monča si zvedne a narovnává si kalhoty. Cože? Že jsi teďka rovnala kalhoty. Ne, já jsem si sedala na nohu. Jo. Tak u tebe už nebude. To je blbý. Třeba jo. Hele, kdo to je? Markéto! Takže mě necháš přežít. Jo. Samozřejmě, já tě budu doprovázet takový ten tak jo, budeš mazlíček pavouk. Pavoučí security. Pavoučí security, to se mi celkem líbí. To bude asi název videa. Dělám Monče pavoučího security. Dala si Mončo toho skip? Dala, ale mě to nechce před to, jo už. Já vypadám krásně. Já zase nemám obličej, všimně si, až mě uvidíš, tak nemám obličej. A jak to? Nevím. A mám na prdeli zase čáru. Celkem mě zajímalo, kde to mám na skinu, jo? Vůbec nevím. A jako fakt mám dobrý skin, ale nemám obličej. A mám tady toho... víš, jak je v... Ježišmarja. Ve filmu ty zvířata. Ty jako od Harryho Pottera. Co? Phil, jak máš Harryho Pottera? Ale Monča. Jo, zastav se, koukni. Ha, ty se hustá ty ruce. No a podívej se na mojí prdel. To je prostě jako top. No nic, tak já jdu zabíjet. Nebo ty nejseš jak pavouk, ale jak nějaký zmutovaný člověk. Jo, až tak. Sakra, tohle vždycky nemám ráda, jak ty lidi čekat. Pastička jedna. Pastička druhá. Já tady budu mít všude samý pasty. Tady bude další. Chlapče, tam ale nemůžeš. Jo. To se dá celkem dobře obchcat. Jo. Ty krása, to jsem nečekala, všimli jste si, ale neobčíš to takhle. Proč furt lezu dozadu? Hej, ten, no tak tohle je pěkně trapný, Ježiši, jak to. Tohle jsem třeba nevěděla. Mářo, musíš dávat ty pavučiny. Jo, jsi do ní chytla? Jo. Sorry. Počkej, teď jdu já. Já mám zelený klíček. Dobře. Tak měj zelený klíček. Už jednu holku kuchám. Ta upírka 15. Hmm? Jo, hele, žebřík a žlutej je pak dolů. Jo. Tak žlutej je dolů, tak já vemu asi toho žlutýho. Hele, já mám žebřík u sebe?
No, asi jo. To je blbost, já nemůžu mít dvě, nebo to vzal ten druhej tam. Zajac, je zajíci, sorry. Ale mám aspoň další. Tak já tě nechám. Na tam na toho fialového kluka kašlu, to je celkem jako trapný. Co si budem? Že tam vlastně jakoby kempí v úzovkách, řekněme. Že je furt venku. Jo, jo, jo. Že on našel místo, kde kam vlastně pavouk za tebe nemůže. Ty jak máš vidět ty fialové liny, po který, jo, to nevíš. Jo. Tak pavouk vidí fialové liny, po kterých vlastně může líst i po zdech. Jo, takhle. Jo, a... Jo, počkej, to jsem viděla, že tam stali předtím a ten pavouk ho přelez. Jo, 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 jo. Jo, takhle. Ale monča. Tebe nechám, není nikdo nahoře? Nevím, Marke, neviděla jsem. Jak nevím, to máš koukat. Počkej, já teď vůbec nevím, co mám hledat. Jo, hledám ten klíček. Hledám ten klíček. Já už bohužel nemám žádnou trapku, což je jako škoda. To je co? To je past, kterou vlastně ty můžeš dát na zem a oni se do toho chytí. To se do toho chytla. Jo, ta pavučina. Jo, jo, jo. Já se na to vyprdnu a furt tady kroužím dokola. Já teďka taky. Ani tu baterku nemůžu najít. Nevadí, já zkouším teďka zkusit chytit toho modrýho kluka, ale jak nemám ty trapky, tak je to pěkně jako na prd. Hele? No. Teď já měla u sebe žlutý klíček. Najednou jsem, teď jsem si šla pro oranžovej. A... No. A já ten žlutý nemám zase. No, teď budeš mít vždycky jenom jeden u no, sebe. No, ale já jsem ho tam nevyhodila. Aha. Víš. Tak divný. To já jsem... Je, mončo. Hej! Já myslím, že hrajeme jako spolu. Já to chtěla jenom vyzkoušet. Hej. Jo, hrajeme spolu, ale já to chtěla vidět. Já mám celkem jako dobrou fotku, no. Mně? Ne, toho pavouka teďka. Jo, aha. Já chci toho modrýho kluka, ale prostě pěkně na prd. Toho s tou kapucí? Jo. Ten teď běžel za mnou, tady je dole u mě. Já vím, že šel dolů. Já ho postříkám. To klidně můžeš, ale mu to nic neudělá. Pojď sem. By to mohl otevřít a já bych mohla spadnout. Že, tak... Už to otevřel dole. Ani baterka, ale normálně on to musí mít snad u sebe, nebo. A ten kluk jako šel dolů a no, ještě potom tuď nevyšel. Tady je, u schodu. U schodu, teď a já už ho vidím. Venku. Tady. To je super. Zase tam půjdete, celkem jako srabácký to tohle. To je jako fakt srabácký. To je spíš trapný, jako já nevím, proč to teda hraje a pak se tam jde schválně to. No. Mončo, já tě zabiju a ukončíme to, jo? Jo. Že to nemá cenu jako s tím hrát. Nemá, no. Jako užívám si to, užívám si to. Když jsem zapila, jako zabila Sigru. Ok, lidi. Já si myslím, že tady jsme to teda mohli ukončit. Dál to hrát nebudu, protože s takovýmhle člověkem prostě nebudu hrát. Přesně. A my se uvidíme u dalšího videjka. Možná s Mančou ještě budu mít nějaký videjko, to ještě nevím. A my už se uvidíme určitě na 100%, takže se mějte krásně a čus. Čauky. Co bylo to dobrý nebo na piču? Já to strašně řveš. Jo?